Prst. Jdeš Tady teda mám ještě? nějaký litiovej, ale mám... Žádný. No, blížíme se k promoutu na Zlatočet. To je, já mám bez žádný. Mesi je v jednitku. To by mohlo být. Jo, to už je zase hodin, pičo. Já mám věru, že se vám ohňu díl, ale mám sínu, když je škole. A tak já jsem spokojen, já mám zase další videa i na YouTube, že jo, takhle vole vytvořený rovnou, takže zase nebo na chvíli vole v pohodě. No, akorát mě sere, že zítra do té práce, ty vole. No, už zítra, vole. Touhle dobou už budu zítra v práci. Ty pičo, já jsem na solu, jo? Tak dobře, beru si na susa. To je ještě dobrá pozice. Ty si kde, vole, jungle zas. On je zase jungle, vole, on je furt jungle, vole. Ale já to budu mít těžký, pičo, vole. Proti komu nechci. Kdo je tam nepříjemný Lucian? Lucian tu dokáže být hnusnej na té pozici. Na to, když náhodou je. Taky už jsem to zažil. Párkrát. Switch peak, order, nasrat, kamo! The cycle of life and death continues. They will live, they will die. Jdeme! Nasus bude zabiják. Ten je nesmrtelný tady, ty vole. Když se povede udělat. U něj mi přijde, že hrozně záleží to. U něj mi přijde, že hrozně záleží na tom. Jak se tomu nadává. Na těch prvních takových, dejme tomu třech kilech prostě. Když dáš první tři kily, vole, tak pak už vole se s ním dá jet úplně jak svině. Jo no. Proto nám na tom nevím, která... Když ho nadžandím, na devítku, po devítku je už v pohodě. Já nevím, že tím grandi je fajnou. První... To je vlastně pohoda, nic moc. Fajnou, pátou levu, začám mít víc mílej. Pak je ukončí. No ve chvíli co? Co získáš ultinu, tak jako je tady ty vole pomalu nesmrtelný, vole. A jakmile proti němu nehraje ty vole třeba ještě Renekton, nebo jak se jmenuje, tak ty vole prostě jako pomalu ho překonat je extra těžký, pokud nenaběhnu aspoň dva. Nebo aspoň tak mi to zatím přišlo, když jsem za něj hrál, a tak hrál jsem za něj jenom ve stříbru, že jo, no. Ale nevím, kdo má lepší vole vlastnosti, vole, jestli Nasus nebo Renekton, oni jsou si hodně podobný, vole. Potřeboval bych pomoct od jungle asi. Já tam.
On tu má totiž Ahrinu. Já jen vidím. Chybá na tebe. Tady ho. Bacha. Nechcem u tebe, nechcem u tebe. Já vím. Já jsem ho chtěl zabít, ale já jsem si nedomyslel málo životů. Na to, abych se za to utek. Škoda. A sere mi, jak tu s ním furt zůstává ta hryna, ty vole. Já takhle můžu hovno, že jo, vole, protože já fakt nemůžu blízko, vole, no. Teď jak mám, nechci to tady úplně pustit. Ale jak mám hovno života, ty vole. Drž. Dobrý, jsem tu. A pozdě, sorry, jo, zbytečně. To je zbytečně použitá útě, na to mě sere. Ale mě nejde, tak to použiju, to je útěčí. Ty vole, jak to, že je to 0,4, co je? Caitlyn 0,3. Sorry, já jsem si měl teďka na ten. Ta Eška bude najetá jako svině. Aka. Nedám. Píči. NRS Demox, díky. Čau čau. Díky za follow. Ne, že bych si tě všimnul, no, na základě followu, to vůbec ne, ale nevšimnul jsem se dřív, jsem si nevšímal chatu. Já vím, že se to možná občas seká hodně, no, ale musíte to vydržet. Jo, ona tu bude furt ta ještě. Až tam bude furt ta Ne, já jsem to kufrat. Nech jí popojít blíž. A jí zkusím pak stopnout.
umíte jump. Your team has stolen the Rift Herald. The past is a tapestry of what. Bottom turret is under attack. Attack this champion. Ne, kam lezeš, Veigare? A jdu za tebou. Je svině. Ty vole, ale spodek nám chcípá. Co to máš, PvP nebo rank? Rank? Ne, hele, MCKáčko teďka nefunguje, prosím tě, nemám to zapnutý, jinak to funguje, takže napíšeš vykřičník MCK tvojí zprávu a ono to přečte, ale nemám to teď zapnutý. Ne, on nemůže, on nemůže jít tady, jako jiný. Pořád. On může jít tam v sebe. Enemy slain. Či, ty vole svině. Ou, kam jsem to zalez? Ale silver jedna teď v tuhle chvíli. Ty vole, ona je tu Eška. Nejsem u tebe, nejsem u tebe, nejsem u tebe. Já musím pryč. Do prdele. Dám ti radu, miniony zabíjejí tvé první. Stáváš na nic, tak někde ti přidávají damage. Proč už to chtějí vzdávat? Já chápu, že mám, no my máme skoro všechny věže dole, ty vole, tohle to je hrozná převaha. Kde to mi Eška? Když tam dá, teďka nedá Eška, tak ho mám už taky myslím. Škoda. Middle turret is under attack. To není možný, hej! No jasně, jakoby musíš dát Qčko, zabít ho. Vidíš to číslo, zprve to je počet steku na tom. Je takhle. Já jsem si říkal vždycky, co to tam je za čísla. OK. A toto jakoby zesílí ten útok, jo? Já jsem to někdy na to používal, nikdy ne, a říkal jsem si, že někdy to potom bylo účinný jako svině. Do prdele, už jsem mě trefil na tom. A zatím mě to stalo skoro celý život, kurva. Middle turret is under attack. Enemy turret is
Ne. Oh. Musíš je zabít tím spelem, zdá si jich hodin staku takhle. Já se za ní musím víc ještě naučit, já jsem za ně jako moc nehrál, že jo, hrál jsem párkrát. A to mi to zrovna vyšlo, když jsem za ní hrál. Ty vole, aha, sorry, to jsem mohl jít zpátky celkem. Jo, nečekuju, nic neříkám. A zase jsem zapomněl. Zabije tím. Teď zbytečná ta ultina. Právě že jak na to nejsem zvyklý, že jo, tak je jasný, že to vynechávám často. Já jsem to nepostroukal, já vím. Já, teď mi to došlo. Škoda. Do prdele, to je škoda tohle. To nebylo zrovna nejhorší mač. Jo. Hej, jsme to vyhrám. A teď vlastně ten první metr jsme prohrám. Tyve, zase jsem nasal, jo.
The cycle of life and death continues. We will live, they will die. Tak jdeme na to. Já jsem zvolil jiného džendera, abych mám blokli. A nějakou výhru, jasný. Pořádnej vejn. Teď, chat, uvidíte nejhoršího junglera. Teď sledujte tu džungli, chat. Myslel jsem, že budeme u promote zápasu blízko, ale teď to vypadá, že spadneme. Teďka uvidíte super džungli. Magor. Chat. Potřebuju vysvětlit to tak okamžitě, jak se hraje jungle. Cože? Co ty myslíš? Co ty dvě hodinky? Jak ukáže potřebuji? Musíš tady ty. Hele, já si ho vemu normálně na bot, na top. Já si budu na topu, když si vem volat junglu. Ne, vem si junglu. Já ti tady nechci. Ale tady běhá nějaký blbec. Já bych oslabil jednou blbcovačku. Bože. Ne. Dobrý, to půjde, já už mu ničem běž. Ne, chyba, ne chyba. Pomrtej. Jak to, že jsi mrtvej, vole? Já jsem mohl být. Viděl jsem moc za jiným džangerem. Viděl jsem moc zabít. A chtěl jsem být zabít. Ne, ten zvětí nebude. Ten úplně nebude. Jak se používá ta sračka, vole, co mám vedle jumpu? Já nevím, já bych si měl používat. A poslední dvě mě dej, toho jsem vedle, takže já si umím to tam dej. Já mám všechny jako legendary, ale teď to si neumím. Lane.
Ne. To není dobrý. Není. Já jsem ho mám dál, kde mi dál rozhodnout, kde je rán. To je Senkaová ultimátka. Dobrá hra, vole. My king commands. Zabijem toho šmejda a jdem čapnout Heralda. To je hajzlu! Tam jsem neměl taky líst. Rodamian, zdáreček, hele prosím tě, jsem Silver 1. Ale teďka hraju, to neřeš. Teď se to komplet posralo. Já jsem si chtěl udělat prdel, vole, z toho kámoče, s kterým hraju. A on ten swap potvrdil, takže vole, hraju jungly, kterou jsem snad v životě nehrál, jakoby, ale. Bottom turret is under attack. The Demacian does not retreat. Thank you. Enemy turret destroyed. Bottom turret is under attack. Enemy. And a spear behind you. Turret lost. No. Die. Enemy fucked. No, aspoň jedna výzva. A oni si počkne, no už to nevím. Tahle hra je v hajzlu. Jo, ty hajzlu, byla nechce. Aspoň teda z mojí strany.
Demacian does not retreat. I got our general data. The new notes. Then there's the thing on for you. Pardon me. I just let me get out of it. The enemy team has slain the dragon. Nice number. To je vole, já myslím, že ho dám. Já myslím, že ho stojím, vole, no, tak nic. Chybělo mi k tomu hovno, no, abych ho sem dal. Já dal jsem nás za pětku, zase. Není to. Není na dechnictvu. Jak se za tuhle postavu hraje, bo? Ano, nevím. Vy ty s ní hraješ? Já si nehrávám, já hrávám s tou druhou. Jo, mi banuli. Můžu ty tak toho, že to tím životě. Je zkuším. A ty nevím, že já si věřím. A to je to. Běž zpátky, blbečku, co děláš? Top turret is under attack. Píči. You have been slain. To je prostě v prdeli tahle hra, vole, si myslím. Tady se dál, to je to, ale ne. To jsem si dělat jednu díru. Do toho dají hlavního.
Ještě jednou. Říkám, že jsem chtěl dělat něco hrůzky, že jsem byl probírovat své jednou stěnu. A pak jsem chtěl dělat teda ten druhou stěnu. A ten jeden byl to chtěl dělat svůj teda. Protože je to úplně jen. Tady to použ. Jak by měla. Teď to musíme pustit. Dobrý. Jako večer mrtvý. No to já to myslím, ale já si to bylo bolnitý. Jeden musí se oživit, tak se oživit. Takže to je taky rychlý, že neoživám. Já teď už letím. Tak byl aspoň zaměstnaný. Ještě napínavý, vole. Jan. Já jsem prosil, aby byl na nový částky. A ten jeden tím se začne. Ty vole. Enemy double kill. Enemy killing spree. Bacha, půjdu na tebe asi. Chceš help? Co dělám? Já si fakt neumím. Do něj.
so much. Aspoň něco. Dobře. No a už to tam pušněte. A už si to tady doprojdu, to už musíme pušnout. Už musí být ven. Jo, oni už to sendli. Čekaj, čau čau. Sice teda tohle byla hrozná hra v mém podání, ale ven. To jsme byli blízko promote zápasu. One more victory will promote to the next tier. Hele, tak dáme ještě jeden zápas, zkusíme, bo zkusím ten promote. Já jsem teda chtěl už původně to ukončit, ale zkusíme promote.